Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na polních dnech BASF v roce 2020 v Želatovicích. Porost řepky, který je za mnou, i když vypadá v současné době velice pěkně, tak se přiznám, že v září jsem řešil, jestli ten porost zarovnám nebo nikoliv, protože díky suchu to špatně scházelo a těch jedinců tam není tolik, ale vidíte, že když tomu dáte to, co to potřebuje, tak ta řepka opravdu skvěle vypadá. Tady jsem vám připravil jenom vzorek z řepky, která je z provozní plochy za námi. Vidíte, že poškození živočišnými škůdci je poměrně velice silné. No a tady toto je kytka, kterou jsem vytrhl a rozřezal tady v pokusech. A jednoznačně je vidět, že se nám podařila otázka škůdců zvládnout velice dobře. Tady vidíte průřez s naším portfoliem. První dva materiály, jestli jste si všimli, tak jedno je Armani, druhý je Dazzler. Jsou to materiály tolerantní vůči viru žloutenky vodnice. Dále zmíním 1165. Je to materiál, který jsme převedli na základě zkušeností z okolních zemí. Je to materiál, který byl dobře testován, je velmi výnosný a jeho předností je dobrý zdravotní stav. 1166 CL je vlastně první reprezentantem materiálu, který je srovnatelný se standardními odrůdami, kterými jste zvyklí na našem trhu, ale má ten benefit, že právě je možno ji ošetřovat tím kleravisem. Pro podzimní užití, což bude v podstatě za chviličku aktuální, máme stále a pořád Carix, v podstatě nejsilnější regulátor na trhu. V tomto případě je opravdu špička, co se týče přípravy řepky na zimu. Pro jarní ošetření, řekněme v té první fázi, někdy v období těch 10 nebo 30-40 cm, spíše fungicidní přípravek Gefilor. Na hlízenku jako fungicid číslo 1 máme Piktor. V podstatě skoro 80 000 hektarů v republice bývá ošetřeno každoročně přípravkem Piktor. Ani jeden z těchto přípravků nemají nějaké závažné omezení, co se týče legislativy. Carix Gefilor se může aplikovat v podzemních vodách. Piktor je ve vodárenských pásmech povolený kompletně. Varianta číslo 2 je podzim, Carix plná dávka, takže takový náš standardní model a na jaře v uvozovkách boskalidový štít. Je zde aplikace Gefiloru v nižší dávce 6 deci na hektar, potom překrytá Piktorem 0,4. Spíše pro ty z vás, kdo nechcete na podzim tak silně regulovat, ale chcete zároveň velice dobře fungicidně ošetřit, tak je kombinace Carixu a Gefiloru. Carix je tady v poloviční dávce, Gefilor taky v poloviční dávce. U předposlední varianty bych se taky zastavil. Plná regulace na podzim, v našem případě Carix v litru. V časném jaře se neaplikuje nic a následně plná dávka fungicidu na hlízenku. Nikdy už tady nelicitujte s dávkama, dejte dávku plnou. Ten poslední menší blok je věnovaný řepce, tentokrát clearfieldové řepce. Je to v podstatě herbicid, který je speciálně vytvořený na speciálně vyšlechtěné osivo, které snese aplikaci účinné látky Imazamox, která je v kleravisu obsažena. Je potřeba mít k tomu ten speciální hybrid, který mívá příponu CL. Určitě je z čeho vybrat a jsou tu materiály normálně rovnatelné konvenčním hybridům. Budeme mít preemergentní řešení v podobě Nimbusu Gold, takže tři účinné látky v jednom. Opravdu velice zajímavé řešení, hlavně kdo máte problémy s úhorníkama. Prodáváme Butisan Complete, tento přípravek už taky notoricky v uvozovkách znáte. BASF. We create chemistry.